se těšíte na dnešní show? Těším, musím říct, že je to jeden z mála pořadů, který si udržel svoji životaschopnost a navíc i nadále si drží vysokou sledovanost, hlavně zábavně. Vy jste tady byl před 7 lety, stalo se něco výrazného za těch 7 let? S pořadem nebo se mnou? S váma. Tak já mám méně vlasů, než jsem ještě mýval, a jinak si myslím, že samozřejmě 7 let dlouhá doba, stalo se to hodně. Na co si myslíte, že dneska přijde řeč? Těžko říct, ale myslím si, že asi řeč bude o mém kočovním životě mezi Bruselem a Prahou a možná i srovnání člověka před 7 lety de facto opouštějícího veřejný sektor a dnes už celkem dlouhodobě etablovaný v soukromém sektoru. Takže možná tato dvě srovnání se tam můžou někdy objevit. Jak se těšíte na dnešní show? Já se hodně těším, musím říct, a doufám, že bude na mě pan Kraus hodný. Už jste se někde setkali osobně? Ne, nesetkali. A na co si myslíte, že dneska přijde řeč? Já nevím, možná na propadlo. To je co? Já jsem asi před měsícem spadla v divadle v Kleopatře, vlastně v Hibernii. Mě nevělo propadlo nahoru, takže jsem spadla do 2metrové díry na záda. Zaspíváte nám i písničku dneska nějakou? Zaspívám. Jakou? Bude to písnička Alone. Od skupiny Heart. Jak se těšíte na dnešní show? No, je to taková pro mě novinka, ale určitě jo. Co jste nám sem přivezla za zvíře, co to je? No, tady tohle zvíře je lenochod dvouprstý, je to vlastně náš propagační pracovník zoologické zahrady Olomouc, svatý Kopeček, a jmenuje se Bohuš. Na co si myslíte, že s panem Krausem přijde řeč dneska? Kromě Bohuše. Já nevím, no. Kromě Bohuši. Zajímavost je, že třeba spí u nás doma. Ano. A když potřebuje, tak si zajde sám na záchod.